Metomorf, častěji také jako protomorf, byl geneticky upravený druh vysoce agresivního endoparazitoida, který se velmi podobal druhu xenomorfa XX121. Původně byl výsledkem experimentů prováděných zběsilým syntetikem Davidem z Wayland Core a první inkarnace protomorfa byly v roce 2104 vypuštěny na posádku koloniální lodi USCSS Covenant společnosti Weyland-Yutani Corporation. Tím však setkání lidí s tímto druhem neskončilo. Protomorfové se objevily také na světech LV-187 a Shanman během hraniční války. Protomorfa vytvořil android David 8 při pokusech s použitím chemického patogenu A03959X9115 jako katalyzátoru na vzorcích tkání odebraných Elizabeth Shawové, zemřelých inženýrů a neomorfům splozeným z původních druhů planety 4. V průběhu 10 let David pokračoval ve zdokonalování svých návrhů, až vytvořil několik ovomorfů, kteří obsahovali protofejzagry, jež implantoval 2 členům posádky Covenantu, kteří později splodili první protomorfy. Po únosu USCSS Covenant předal David záznamy o svých experimentech korporaci Weyland-Yutani a vyjádřil záměr pokračovat ve svých experimentech s využitím osadníků a přeživší posádky a dále experimentovat s cílem vytvořit královnu. Poté, co kapitán Covenantu Oram sestřelil neomorfa, rozzuřený David ho lstí donutil, aby ho následoval do své dílny, kde experimentoval s patogenem. David přivedl kapitána dále dolů a odhalil komoru plnou velkých vajec. Oram nevěděl, jak fungují, dokud nebylo pozdě, protože z jednoho vyskočil protofejzagr a přisál se mu na obličej. O něco později se Oram probudil a krátce diskutoval s Davidem o jejich víře, když v tom se náhle z Oramovy hrudi vynořil protomorfní imp a zabil ho. Seržant Lope a Cool objevili dílnu, když hledali Orama. Cool našel Oramovo tělo a také dalšího protofejzagra, který je přepadl. Během zmatku protofejzagr napadl Lopého a přisál se na něj. Cool ho nožem odřízl, přičemž kyselinová krev popálila Lopého tvář. Když si Cool ránu obvázal, všiml si Lopé dospělého protomorfa, který je pozoroval z ventilace na stropě. Lopé spanikařil, vstal a utekl. Alien se následně vrhl na Coola a zabil ho. Protomorf pronásledoval posádku Covenantu a zjistil, že se pokouší uniknout na jeho nákladním člunu. Přestože se mu podařilo dostat se na palbu, kdy utrpěl několik vážných zranění, byl nakonec poražen hlavní terraformistkou Danielsovou. Posádka odvezla Lopého na lékařské oddělení na lodi Covenant. Následně se s Danielsovou spojil lodní počítač Mother a informoval jí o přítomnosti neznámé formy života na lodi. Daniels a pilot Tennessee zamířili na lékařské oddělení a našli mrtvého Lopého s rozpáraným hrudníkem. Proto Fejzagro z dřívěžka ho stihl oplodnit. Již dospělý protomorf se potuloval po lodi a přepadl Rixe a Upworth, když se společně sprchovali, a oba je zabil. Následně Daniels a Tennessee vylákali tvora do terraformační sekce, kde ho uvěznili v jednom z terraformačních vozů a pokusili se ho katapultovat. Naviják pro nasazení kamionu však byl zablokován. Daniels nechala Tennesseeho uvolnit druhý kamion, aby blokádu odstranil. Protomorf měl čas na útěk. Vyprostil se z náklaďáku a pokusil se vrátit na loď, když druhý náklaďák Aliena probodl a poslal ho na smrt ven z Covenantu. I když je dospělý protomorf srovnatelný s dronem xenomorfem, má několik výrazných odlišností, které ho odlišují od jeho běžného protějšku. Zejména postrádá jakékoliv biomechanické prvky a jeho končetiny byly delší, tenčí a bez kůže, s odhalenými svaly a cévami a mezerami objevujícími se v podpaží. Kromě toho zuby protomorfa vznikly z průsvitné kosti, nikoli z oceli, jak je tomu u hlavních xenomorfů. Byli považováni za silnější a odolnější než standardní xenomorfové, i když méně inteligentní. Ramena a hřbetní trny byly nápadně odlišné, byly menší a užší. Protomorfové měli také tenčí a elegantnější ocas, zakončený malým ostnem. Odlišnosti Stalkera se týkaly i jeho podoby impa, v menší míře i facehuggera. Kromě těchto rozdílů se protomorf značně podobal typickému xenomorfovi.
Stejně jako hlavní linie xenomorfů měl protomorf vnitřní čelist s hltanem. Tento přívěsek byl schopen vystřelovat z úst jako píst, s dostatečnou silou, aby rozbil kosti a kov. Celkově byl jeho růst neuvěřitelně rychlý, protože bylo možné vidět, jak viditelně roste poté, co se teprve vynořil ze svého hostitele. Nedlouho poté byl spatřen jako plně dospělý jedinec. Protomorf viděl téměř stejně jasně a detailně jako člověk. Protomorf byl méně inteligentní než ostatní xenomorfové a byl považován za více animálního a agresivního. To se ukázalo během útoku na posádku Covenantu. Dotyčný protomorf zaútočil na jeřábové klepeto na lodním nákladním výtahu, a to tak, že do něj skočil, což mělo za následek, že tvor byl rozdrcen. Druhý protomorf zaútočil na kameru monitorující jeho polohu a jeho spěch zabít Danielsovou vedl k tomu, že byl uvězněn v náklaďáku, ačkoliv se mu podařilo uniknout. Další zběsilý útok na Daniels ho přivedl do cesty druhého náklaďáku, který ho katapultoval z Covenantu. Protomorfové nebyli přátelští ke svým příbuzným xenomorfům, natož k jakémukoliv jinému druhu, s nímž se setkali. Zaútočili na cokoliv na potkání. Stejně jako příslušníci druhu Xenomorph XX121 měl i protomorf složitý a parazitický životní cyklus, který vyžadoval hostitele. Samotný proces byl totožný s procesem standardního xenomorfa. Tvor měl svůj počátek ve vajíčku, ačkoliv toto vajíčko mělo výrazně odlišný tvar. Jakmile se vajíčko otevřelo, objevil se z něj protofacehugger, který se přisál na obličej hostitele a okamžitě do něj implantoval mutagenní nálož plagiárových linesterů. Ačkoliv byl protofacehugger méně obratný než jeho běžný protějšek a měl méně silnou kyselinovou krev, dokázal tyto nevýhody kompenzovat schopností implantovat hostitele během několika vteřin po připojení. Vzniklý chestburster, klasifikovaný jako imp, využil svého tvaru, aby si prorazil cestu ven ze svého hostitele. Jakmile se vynořil, prošel téměř okamžitou proměnou. Na rozdíl od tradičního chestburstera se imp rodil téměř plně vyvinutý, s rukama, nohama a charakteristickou hlavou, a také mnohem rychleji dospíval do své dospělé podoby. Imp nakonec dospěl v dospělého jedince, známého jako Stalker. Předpokládá se, že Stalker je pro tento druh evolučně slepou uličkou, protože po tomto stádiu nebyly zaznamenány žádné další kasty. Ačkoliv není známo, že by existovaly živé exempláře královny Protomorph, David 8 vyjádřil záměr vytvořit takovou variantu na Origé 6. Tak, toto byl celý rozbor Protomorfa, poddruhu Xenomorpha XX121. Jinak díky moc za sledování, díky moc za vaši podporu tohoto kanálu, ať už v podobě lajku, dislajku, odběru se zvonkem, komentáře, sdílení či finanční podpory na Patreonu, YouTube členství, donatu nebo super díky. Vpravo nahoře máte kartu k playlistu, ve které se nachází videa z celé této série. V popisku pod videem máte odkazy na mé sociální sítě, kam denně dávám info, kdy, v kolik a jaká videa vyjdou, nebo jaké streamy a další zajímavé informace. Ještě jednou díky moc za vaši pozornost, uvidíme se u dalších videí nebo livestreamů a do té doby dělejte to, co vás baví, bez ohledu na to, co vám kdo říká teď už. Speciální poděkování patronům na Patreonu a také YouTube členům, kteří podporují chod a nezávislou produkci tohoto kanálu. Mějte se a někdy příště.